Takže chtěla bych vám ještě jednou říct. Budeme se loučit se spousty pečopákama a teda s jedním pečopem. A potom budeme dávat ještě, tady bych vám ukázala moje nový pečopy, který jsem vyměnila se s kamarádkou za pečopy, který jsem nikdo nehrála. Tak první je tady tenhle úžasný ptáček. Jo, už mám jednoho takovýho. Takže já je beru jako dvojčátka. Jo? Dále mezi mé nové pečopáky patří, počkejte, tenhle úžasný křečulák. Toho na výměnu nedám, už má probíhlý už ucho na ušnici. Fakt úžasný a LPS má tady, počkejte, ale světlo. Jo, takže tohle je křečula, tady má dírku na náušnici, ještě jednou ukážu toho ptáčka, takovýhle. A tady je jeho dvojčátko, protože se mi líbí. Dále tu je tenhle úžasný dalmatínek. Tady má LPS. A bohužel moje kamarádka taky měla jedno, počkejte, tady ta kočička, já jenom najdu. Tohle je pečopák od mojí kamarádky. Je pravej, tady mu dávala modelínu. Proč? Už je zastydlá. LPS tady nemá, i když je pravej, protože já jsem ho nikdy nemohla najít, ale je pravej. Jo, a nemá to LPS, protože je strašně starý. Jo? Takže to. A už si ještě tady mám tuhle, jo, tu jsme říkali, jo, tu krásňoučkou veverku, nebo mývala, nebo co to je, ale se má tady. Takže to jsou moji noví pečopáci a můžete se rozloučit, vidíte totiž skoro naposled, nevím, kdy to vyměníme, tuhle silnku. Vyměníme ji totiž za dogu, takovou růžovou s flíčkama, jako má LPS lidská růženku. No. Pak možná budu mít ještě LPS lidský Zoe, a není bude to ona, a prostě bude jiná, ale to. Ano, a pak budu schánět vanilku, ale tu nevím, kde seženu. Kdybyste měli zájem ji vyměnit za jakéhokoliv pečopáka, napište mi. Ano, tak jo. Ještě bych ráda připomněla, bude video mojí oblíbení LPS a to uvidíte až